Bacha vole, tamhle jsou zombíci, pojď sem, zachraň mě, kámo, kurva! Dobrý ráno, kundibádi, dneska vyrážím na natáčení s Ondrem Sokolem, s paní Borhijovou a dalšíma. Jdeme natáčet takový spot, víc vám asi říct nemůžu. Jsem spocený, je 7 ráno, 7:45, takže vyrážím na místo určení. Tak takový menší vlog dneska, tak si dejte chleba ve váju, já jsem snídal mysli a jdeme na to. No, kundibáci, vím, že jsem s tím trapnej, ale jdeme natáčet na místo, kde úplně si myslím, že nebude pohoda se vysrat. A docela se mi chce, a vždycky, když někam jako jedu, jak jsem nervózní, chce se mi srát. I když už jsem doma kakal, tak se to může stát znovu. Bude tam hodně lidí, takže doufám, že tam bude nějaký záchod. A že se tam nebudeme nějak cpát. Každopádně, když tak Ondru, vole, vyhodím ze záchodu a vykadím se já. Každopádně já vyrážím, provoz je jak svině, 8:45. What the fuck? Dobrý, tak sorry, je 7:45, ne 7:48. 7:45, provoz Praha. Už se tady troubí, vynikající, vyrážíme. We all addicted to something that takes the pain away. Cause every lesson can't be solved with a simple pray. And vision single mothers working every night and day. So kids influenced from environments in which they play. Then add in the environment in which they stay. Ain't safe for them to go outside because of bullet strays. Or drugs and thugs to go over park because they getting paid. Faced with immeasurable odds, now what you gotta say? He changed real quick, focus up and get the dollar. No sleep the early bird, always gets the... Anybody? Jsem rád, že jsem si ten řidičák udělal, tyhle, neumím si to bez toho představit. Všude zavřený, vole, pičo, ulice, kurva, vole, stejně nic se neopraví, protože když zavřou jednu ulici, tak logicky ta druhá ulice bude rozmetaná úplně na hovna, protože tou druhou ulicí všichni jezdějí. Takže nejvíc logika, jako prostě, oni zavřou jednu ulici, vole, pak všichni jezdějí tou druhou ulicí a ta druhá ulice je taky rozsekaná, vole, prostě tohle neumíme v Česku a tečka. A nemůžou za to dělníci, můžou za to ti nahoře, protože, vole, pičo, se to kurva neřeší, je tady všechno rozbitý, vole, na sračky. A po ránu je potřeba pozitivita, takže lásku, zdravíčko mi v duši. A já jdu na natáčení, vždycky se jednou za rok uvidím s Ondrou Sokolem a mám z toho radost. Tak snad už vymyslí ten film nějakou komedii o Tlustoprdovi. Šli byste na to, jo? Tak kundibádi, my už jsme na místě, asi 2 hodiny, vole, furt se tady jako řešili věci, takže soráč jak prase. Natáčíme na dálnici, hoši, máme ji tady zabukovanou, takže tady máme kolonu aut a právě se točí tanec, takže já jsem utekl, abych se toho nemusel zúčastnit, protože můj tanec je katastrofální. Každopádně potkal jsem tady Michala Holana, který dabuje Vály na Prima Comedy Central, zní to dobře jak párek, tak vám ho tady pak, vole, donutím říct nějaký Vály. Tamhle se právě točí tanec. Hafo lidí ranec. Ondra, paní Borhijová a další lidičky. A Karel v autě v klimatizaci. Dost hukot. A držím se zpátky, aby mě neřekli, jdu tancovat. Vole, minulý rok jsem tancoval, byla to katastrofa, hoši. Mrskal jsem sebou, 6x se málem spadl z pódia před 6000 lidma, nebo před kolika, ty vole, no to ne asi, ale před hafo lidma. A prostě tancuju jak dement, jak roh, ty vole. Takže se dneska podívám z povzdálí, pokud mě nezavolají. Nic, dělám právě, že mám tady nějakou práci. Tak kundibádi, je před první klapkou, jde se tancovat. Já mám potom scénu v autě a takovou vtipnou, tak snad tu dobře zahraju. Já jsem vtipnej sám o sobě, ne, takže to bude dobrý. A jinak atmoška super, je zatažíno, takže není žádný vařák. Kdyby byla bouřka, tak se nedá točit. Kdyby bylo slunce, tak se nedá točit. Jako dá točit, ale bylo by vedro, jak prdeli. Všichni by potili karamel. Ale je úplně ideální počástko na tohle, tak doufám, že se to nepokazí. A je to super vypadnout z baráku a je to skvělý být součástí něčeho takového a točit mezi takovýma super lidma. Moc si to užívám a vždycky jsem si to přál něco takového, takže skvělý zážitek opět. Díky live. Ty vole, tak dík, no, hoši, vole. Mám tady běhat vole, s dýmovnicou, vyparchandí, vole. Ty vole. Ondro, vole, co to je za valbu, vole. Vyměníme. Ne, já mám tohle. Hozet budeš sámka, jo. Hoši, takže jsem dostal skvělou roli, vole. Běhal jsem tady, vole, se světlicí takovou. Mám popálenou ruku, vole. Ještě se ten záběr nepovedl, takže jsem pak běhal znova, bez světlice už myslím, pak jsem běhal ještě znova. No, každopádně mám rozžavenou ruku, jsem uzenej pilou, že pokud byste si chtěli kousnout, vynikající, fascinující, skvělý, úžasný. Já přijdu!
No, sám šéfe. Čau, já jsem Vety Pilou, nacházím se na této dálnici, čekám tady na točenou zmrzlinu. Zatím se nic neděje, potím karamel, užíváme si to, úžasný. Když bude potřeba, udělám tady záterasy tím, že si lehnu na zem. Zajím všechny energii, lásku, mír v duši. Čau. Skvělý, super, mistr, děkuju moc. Kuni bádi, ty vole, teď jsme tancovali, tak 40 je tady se mnou pan Michal Holán, vole. Ej, a je Fety! Je to valič, prostě mluví hafo. Je to, jak se jmenuje ten penis z Walking Dead? Dabingos. Je to Dabingos, pán. Dabingos. A koho mluvíš z Walking Dead? Z Walking Dead, Glena. Bacha, vole, tamhle jsou zombíci, pojď sem, zachraň mě, kámo, kurva. A nebo Shazama, Shazam. A to je to všechno, co říkáš v tom filmu. To je jediné, co si pamatuje můj mozek. Ty říkáš, to je jak Groot, ne? To máš jenom Groot, Shazam. A víš, je super, že jsi zastavil tady dopravu na jedničce, ty vole, prostě jste... Je mi to úplně jedno. To je fakt král, my totiž točíme Walking Dead. Je to tak, no. No a co ještě mluvíš, Jochu, co by lidi mohli poznat? Ty, ale všechno na Prima Comedy Central. A tak co? Všechny animáči. Animák, okay. Třeba viděl jsi Brooklyn 99, ne? Americký táta. Koho? Stevie. Mám tati, kurva. Ty vole, kurva. Hrstý, vole. Ratatuj, všechno možný. Každopádně sledujte Michala na Instagramu, vole. A skvělý natáčí, dneska jdem se napít, Jochu. Temporec. Hoší, vole, čekáme na nějaký obídek. Tady se točí autobusová scéna teď. Snaží se. Zeřvi to, bráku, zeřvi to. Tady samozřejmě nemůže chybět organizátorka této akce, Dita. A její diskokoule. A její diskokoule. Joši, teď tady ten pínis. Tady ten pínis, tady sedí, vole, točí scénu v autobusu. A ochu, netrup. Ej, ne, nedělej to, ochu, on zatroubil. Jsem se málem zesral. Jitrnica, vole. Točej scénu, že má zabrzdit velmi silně, už vidím naprasklý přední sklo. Nevím, jestli to udělal on. Každopádně, máme hlad. Všichni. Sníme se navzájem. Padá to tady jak ve Walking Dead, hoši. Jakože úplně... Úplně hustý. Se ti moc krát nepodaří vidět takhle prázdnou jako dálnici, si myslím. Paní se tamhle zbláznila. Prosíme, Ty jsi jim dál, ochu. Jak ti to šlo? No musím říct, že mám to v krvi, jako cítím. Jo? Co máš v krvi? Kolik? Promile. Já nemám papíry na autobus, vole. Víš, co tady děláš? Já nevím. Vylez, vole. Kamera jede. Tak. Kamera jede. Moment. Kamera jede. Pecka. Akce. Vole, to jsou naprosto katastrofální podmínky! Aspoň, že jsem si udělal nějakou tu radost. Jsi rychlejc, ne? Vrchal ještě jednu. Byl jsi topovej. To mě oběh, než jsem to řekl, víš? Můžeš to dát sám, hele, jestli chceš, pojď. Jako, ještě jednou akce jen tak. Stoj, rozjíždíme slovo. Kundi bádi, a na chvíli jsem urval tu největší hvězdu, ty vole. Konečně zase jednou za rok, Ondro, tě zdravím, ty vole. Ahoj. Pohubl, seš krásnej, sluší ti to. Je to pravda. A už zase Ondra slibuje, že přijde tenhle rok opravdu na stream. Ano, jestli mě Karel pozve, ale. Já jsem tě zval. On to dělá, ne, že mě zve a pak mě brání v příchodu tam, protože se bojí, že bych ho zastínil. No to je pravda. Přesně. Minule jsi na mě nahnal slávu. Tak, přesně. Na Instagramu máš díky mě o 5000 followerů víc. A proto teď nabíhejte. Takže už mám 6000. Proto teď nabíhejte Ondrovi na Instagramu, když ho nepoužívá, běžte tam, on ho začne používat. Proč si řekl, že ho nepoužívá? Používá ho. To není dobrá reklama. To je pravda. Ondra moc používá Instagram. Strašně. Úplně neskutečně. Já ho používám tak moc, že to skoro není vidět, že se tam něco proměňuje. To je tak rychlý, vole, že to nemůžete stihnout. Takže tam praskejte a s Ondrem plánujeme film Zachraňte velrybu. Přesně. Budu tak. Hrát hlavní roli. Titulní. Co to je? No to je, že jako v názvu, že seš ta velryba, rozumíš? A co seš ty, vole? Já jsem zachraňka. Vynikající práce. Ahoj.